Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Petr Žantovský. Bohužel já se nedokážu s panem Petrem Žantovský spojit, takže to budu zkoušet tak, abyste to slyšeli. Tak je to tam, stále je to tam nedostupné. Ale už jsme spolu hovořili, panu Žantovskému to vypadává, protože on to dělá přes telefon, protože je v nemocnici po té závažné operaci páteře, tak musí mít dlouhodobou a obtížnou rehabilitaci. Slyšíme se, pane Žantovský? Já vás slyším velmi dobře, dobrý večer. Omlouvám se za technické problémy, ale ještě předevčírem mi to fungovalo, nevím, co si... Já vás tady přes ten telefon slyším taky, takže budeme to dělat potom po telefonu a zkusíme to potom, to zkuste již tak po přestávce zrestartovat. Aby mohli volat a psát SMSky naši posluchači, protože jinak bych je neviděl. Tak, ještě jednou, pane Žantovský, děkuji, že jste si na nás udělal čas a zeptám se na vaše zdraví, jak to pokračuje rehabilitace. Tak, děkuji za zeptání, je to lepší každým dnem. Samozřejmě velice pomalu, byla to blbá operace, ale má to nějaký pokrok a to je výjimečně, je tady slovo pokrok vnímáno jako pozitivně. Ano. Jinak slovo progres kolem nás vnímáme spíše jinak, ale ne, díky, jde to, nějak to jde. Tak to jsem to rád slyším, protože nějak se to teďka s tím zdravotním stavem našich hostí, se to nějak horší, to nejste sám. Tak jestli to nebude tím, že stárneme všichni a nevládneme, a nemáme to exportu a tak podobně, no. Možná to je, já to vidím taky, protože já dneska jsem něco dělal, blbě jsem se vohnul a vyvíjela mi plotinka. Takže trpím. Jo, to je velká radost. No, takže mám taky velkou radost. Dokonce už mi žena nabízela berle, abych vůbec mohl chodit. Takže... Nezvíkejte se, to je velmi užitečná věc, protože pak se sebou blbě hejbnete a skončíte ve špitále jako já. Tak pozor na to. No právě, proto to o tom mluvím. No. Tak ale teď věc. Já doufám, že to přejde, protože ona to totiž, tu plotinku větou, když přejde ten otok, jo, tak mi to dokáže hodit zpátky prstama. To je dobrý, jo. To je dobrá. No tak ona se s tím živila 30 let. Jo. Takže... Přehazuje páteř, to ano, je dobrý. Ano. To by tady možná se teď docela hodně uplatňovat v téhle zemi. No, přeházováním páter se někam jinam, než byla původní. No, protože jenom, že to byla ještě mladší, teďka už nemá tu sílu, protože už je to starší paní, že jo? Tak já jsem to musel tomu přinesnout. Já vím, ano. Ano, no proto taky, když skončila s tou praxí, tak co vám budu povídat, bylo tam hodně nešťastných lidí, protože s těma zádama měla klientelu úplně plnou. Jasně. No, dneska to je tak. Ale takže necháme zdravotního stavu. Jsem rád, že se vám to lepší. Co říkáte tomu? Já jsem to nečekal, že po, já nevím asi kolika letech, 14 letech nebo po kolika, že nebude zvolen současnou radou, tou velkou radou, nový, opět pan Dvořák, ředitelem České televize, ale přišel tam z Brna pan Souček. Jak to vy vnímáte, pane Žantovský? Já se musím přiznat, že podobně jako vy, jsem byl vůči změně, možné změně, taky trošku skeptický. Dvořák tam byl 12 let, ten mandát je 6 let. 12, ano, ne 14, 12. No, jasně, to je v pořádku. No a on už tam byl tak jako, řekl bych, vrostlý do té židle a srostlý s tím prostředím, s radou České televize, s politickým milie, konec konců s tím současným zejména Česká televize před všemi možnými posledními volbami dělala propagandu stávající vládní koalici panu prezidentovi. A tak to vypadalo jako takové hezké idealické soužití. Takže jsem, musím říct, byl docela překvapený, že to není on, že by to byl někdo jiný z těch dalších pretendentů, to mě vůbec nenapadlo. Takže pan Souček mě přišel jako celkem logická, když ne Dvořák, tak tedy kdo, tak on. Jednak je to člověk zevnitř, jednak je to člověk z Brna, člověk s určitým odstupem, což si myslím, že je velice zdravé, taky je mladší, není tak strašně omlácený tou Českou televizí,
není také tak zavázán za kde co, jako kde kdo jiný. A myslím si, že má určitou příležitost udělat nějakou pozitivní práci na tom úhoru, který tam za léta pana Dvořáka postupně, ono to nebylo od začátku, na začátku ten vývoj vypadal mnohem jistřivěji a zajímavěji a postupně se to tak jako usedlo do těch stávajících mantinelů, tak ten Souček má v tuto chvíli příležitost s tím něco udělat. Však se také podívejte na to, jak se všichni Fendrichové a Vitovské a já nevím, jak se všichni jmenují do toho Součka pustili, jak ho nazvali různými dezoláty a přihrávači pro kremelským, co já vím, kruhům. Tak dále v podstatě mu tu práci znemožňují ještě, než do ní nastoupil. On nastupuje na podzim a už v tuto chvíli je vlastně terčem velmi silného mediálního okupávání. Takže to si myslím, že taky zajímavý téma. Je to velmi zajímavé téma. Já když jsem se to dočetl nebo dozvěděl, že pan Dvořák nebyl zvolen, tak jsem si říkal, a abych se vám přiznal, pane Žantovský, já jsem očekával něco, co tam už jednou bylo, že si tam pan Ruml bral spacáky, když si jo, televizi koupili svoje ty, tak já jsem čekal, že ti takoví kmenoví, ti zaměstnanci té České televize, které jsou bytostně propojeni s panem Dvořákem a mají z toho výhody samozřejmě, tak aby neudělali něco podobného a aby tam zase nebyl takový půjč podobný. Víte co, to není v žádném případě všem tím konec. Já si myslím, že právě ty různé rozhovory a komentáře, které se teď si pomnála u pana Součka, dělají určité předpolí. Já tam vidím takové rozcestí. Jedna možnost, jak já si vysvětluju teda ten frontální útok na Součka, právě ze strany těch starotelevizníků, z těch buříčů, těch lidí, co tam přespávali, s Rumlem a s Marvanovou a s Grekem dalším, s Buzkovou a s mým jmenovcem, senátorem tehdy tuším, tak oni jedna možnost, jedno vysvětlení vede tím směrem, že ano, teď budeme na toho Součka co nejvíc tlačit, aby si nevyskakoval, aby jsme mu ukázali zuby. To bylo dobře vidět na tom rozhovoru paní Vitovský na tom spotlightu na stránkách aktuálně. Vitovská mu kladla takový opravdu velice zajímavý otázky typu: a má si pan programový ředitel Friedrich balit kufry? A co pan Moravec? Jak to bude s otázkami pana Moravce? Zůstanou přece, ne? A jak to bude? A teď jmenovala další nějaké formáty, které jsou zpravidla vždycky důvodem nějakých sporů, ať už jsou to reportéři nebo formát paní Friedrichový. Ona v podstatě tlačila toho Součka k tomu, aby se v tom rozhovoru vyjádřil nějak pozitivněji, než by možná i sám chtěl. Já ho neznám, já do něj nevidím, nevím přesně, ale bylo zjevné, že mu to není milý. Taky vžijte se do jeho situace, sedíte na rozhovoru ostatně s bývalou pracovnicí České televize, čili s bytostí, která by měla mít aspoň elementární znalost problému a nějakou empatii a tak dále. A najednou jste grilován takovými kádrováckými otázkami, jestli teda máte rád pana Moravce, nebo máte rád tamhle toho, jestli jim zachováte ty jejich obrovitánský pašalíky, on na to takhle neříkal, ale znamenalo to. A tedy nejenom ty pašalíky, také ten vliv, který mají na sledující diváky, to je jedno možné vysvětlení. To, že oni vytvoří tu dělostřelitkou přípravu, aby si Souček moc nepískal. A druhá možnost je, když si začne pískat, tak aby pak mohli vystoupit na ty hradby Krkavčí hor a mohli by tam vyndat ty svoje praporce a začít vykřikovat: vždyť my jsme to říkali, že je to dezolát. My ho přece musíme nějakým způsobem odsaď dostat. Takhle přesně to proběhlo s Hodačem. Jenže Hodač v tom roce 2000 dojel na jednu smolnou okolnost. On byl skutečně jaksi zvolen tou tehdejší radou ve velice nápadně krátkém čase.
tam byl jenom týden mezi odvoláním pana Chmelíčka a jmenováním nového ředitele a ten týden samozřejmě dával celkem právem k úvaze, jestli to bylo připravené, nebylo kým, kdo to diriguje, jestli někdo z ODS, někdo ze sociální demokracie a tak dále, a tak dále. A na tom vlastně vznikla ta televizní vzpůra. Ona byla primárně jakože vůči Hodačovi a Radě České televize, ale především byla samozřejmě kvůli tomu vlivu a těm pašalíkům. A teď se to může zopakovat úplně stejně. Jen se s tím rozdílem, že teda pan Souček prošel úplně standardní procedurou výběrovou a bude se jim to hůře zdůvodňovat. Ale v dnešní době můžete udělat cokoliv bez jakéhokoliv důvodu. Stačí, když někomu nalepíte na obličeje, že je dezolát a v tu ránu jste nad ním, jste lepší člověk a máte šanci a právo a dokonce i povinnost ho rozšlápnout jako červa. A to si myslím, že oni na to můžou velmi snadno hrát. A já si myslím, že už na to hrajou, protože co jsem se dočetl, tak pan Souček, no strašlivě to skritizoval mimo jiné, tadyhle ti, já tomu říkám takový ti věrní panu Dvořákovi, takový ti Dvořákovci, no tak oni jsou věrní sami sobě a těm svým pašalíkům samozřejmě. Ale on prohlásil, že by chtěl udělat televizi, českou televizi otevřenější, on řekl otevřenější a říkal, že jsou určití politici, kteří se na české televizi zásadně neobjevují a on by jim chtěl dát taky prostor, aby to nebylo tak jednoznačné, jako to bylo doposud. No a už právě dokonce prohlásil, aspoň to tam bylo napsané na těch novinkách, že proč by nedal prostor i konspirátorům. Jo? A už bylo napsáno právě, že je to dezolát a já nevím, proruský agent a všechny ty keci. Ale pane Žantovský, co mě zarazilo, co bych rád od vás slyšel, ta rada České televize, co ho zvolila, tak ta je těsně před rekonstrukcí, protože tam má přijít nově jmenovaný lidé tou pětikolkou. Co ta pětikolka to proflákla ten čas? A nebo nepočítali, že by se ta rada k tomuto odhodlala a nezvolila pana Dvořáka? Že ten jim šel na ruku ve všem. Víte co, já si myslím, že takhle nemůžu mluvit samozřejmě za strategii pětikoalice. Působí to na mě dojmem, jakože se trošinku lekli, že ta nová volba, nové rady, to znamená za účasti Senátu, navzdory tomu, že i tam mají svoji většinu, tak nemusí být tak úplně jednoznačně a že všude jsou nějací lidé, kteří mají nějaké ambice, nějaké kamarády. Senátu například je velice agilní, mediálně agilní pan Smoliák mladší, ano. Který bojoval proti různým tendencím v české televizi, nikoli v té Dvořákovské, ale v jakési kontradikci už několik let a prostě myslím si, že bude mít v tomto směru silné ambice mít jako na tu televizi nějaký dozor, dohled a vliv. Čili je klidně možné, že se polekali ti, kdo stojí za stávající radou a to samozřejmě není jenom bývalá vláda nebo SPD nebo ANO nebo kdokoliv. Tam jsou už i lidé za nové poměry, abych tak řekl, ne sice ve většině, ale prostě jako přeci jenom ta rada je sledovaný orgán a její rozhodování je velmi sledované. Co vystrnadili paní Lipovskou, tak se ho tam teď jak si vytratil i takový ten ostentativně kritický duch a takové to revizní myšlení, jako pronikněme do těch čísel, podívejme se na ty problémy, to tam není. Nicméně je tam stále pár lidí, kteří myslí tak trošku z rozumem vrsti. No a myslím si, že prostě chtěli udělat tenhle ten krok, protože oni vlastně nic neriskovali. Tím, že zvolili pana Součka nebo by zvolili kohokoliv jiného, vlastně neriskovali nic, protože se to nejhorší, co se jim může stát, je, že budou jako celek odvoláni, což stejně budou dříve či později. Takže byl to takový jako opožděný možná i krok zoufalství smíchaného se s jistou porcí statečnosti, já nevím. Ale v každém případě i ti lidé v té radě České televize nejsou hloupí.
a musí přece vidět, co se v České televizi děje tolik let. A je pravda, že třeba ta předchozí rada, ve které působil pan Šarapatka, známý kritik ex-prezidenta Zemana, tak ten byl s panem Dvořákem na každé druhé společenské fotografii velice pertů a napsal o něm velmi pochválné články, kudy uměl. Čili ta rada tehdejší a ta dnešní zase není úplně jedná tatáž. A navíc to Dvořák, musím říct, že v poslední době trošinku si sám sobě pokazil, protože začal tak, jak bych to řekl, a neurazil. No, začal působit takovým jako triumfalistickým dojmem, jakože to stejně jako má v kapse a že stejně nikdo nic lepšího nepřinese. A myslím, že pana Součka silně podcenil. Otázka je, jestli my pana Součka teď nepřeceňujeme. Nikdo neví. Já bych si moc a moc přál, aby dostal tomu, co jste vy tady citoval, a teď nejde o nějaké dezoláty nebo něco takového. Mně se strašně líbilo jeho vyjádření, to bylo i v tom rozhovoru s tou Vitovskou, ze kterého jsem citoval, že je s podivem, že prostě velký procento, a teď se to pohybuje někde mezi 20-30%, dejme tomu, lidí nedůvěřuje České televizi a že jeho, a to je strašně důležitá věta, jeho zajímá, co je to za lidi. Proč tý televizi nedůvěřujou? Co je vede? Ne, jestli jsou to nějak nálepkovaní dezoláti, ale prostě proč je ta Česká televize neuspokojuje. A já mám pocit, jako že mě někdo polívá živou vodou, protože to je po mnoha letech poprvé, kdy se někdo z České televize zajímá o to, co si o nich diváci myslí. Takže pokud tohleto panu Součkovi vydrží, tak ve mně bude mít velkýho přigražence. Na druhou stranu jsem se dočetl, a to se ptám vás jako odborníka, co to mělo znamenat, že on, a to jsem si přečetl dneska odpoledne, že on by se přimlouval za to, co chtěl pan Dvořák, a to znamená, aby platili poplatky televizi úplně všichni, protože i když nemají televizi a anténu doma, tak mají počítače, kde se televize dá chytit, a mají mobilní telefony, dneska ty chytré, kde se na to můžou taky dívat. Takže to mě osobně trošičku v tom pozitivním náhledu na pana Součka trošku zarazilo a řekl jsem si, tak ať je pan Souček, ono se říká nové, jako ještě dobře mete, tak ať je jako progresivnější, jak je, chce oživit něco, přece jenom je to starý pracovník České televize, no a zvyk je železná košile. To máte pravdu, ono to není ale jenom tak, já myslím, že v tom hraje velkou roli určitá diplomacie. Zase nechci mluvit za Součka, v životě jsem ho neviděl, znám ho jenom z médií, ale z toho, co o sobě sám vypouští. A zdá se mi, že to může být do jisté míry jeho taková opatrnická diplomacie, aby tím na jedné straně uspokojil určité volání po tom, že teda tam nedošlo k valorizaci poplatku a tak dále. A na druhé straně se otevřel dveře k tomu, co jste prvé citoval vy. Možná se mýlím. Druhá věc k tomu, tady nejde jenom o to, že, a to chtěl Dvořák a mluvil o tom už před rokem, že budete spoplatněn jako držitel mobilu, tabletu, notebooku, kde čeho, ne, nemusíte mít tu kysnu doma a stejně platíte. Tady je ještě druhá varianta, která platí v některých zemích v určité kombinaci s jinými poplatky nebo platbami nebo zdroji. A to je ten poplatek z příjmu elektrické energie. Takhle to mělo třeba na Slovensku. Ale i v jiných zemích, že prostě platíte nějakou malou částku za to, že jste připojen na elektrický proud a bere se to jako televizní daň. Není to už jakoby váš poplatek za to, že sledujete nějaký program s Moravcem nebo s někým z České televize, ale je to vaše televizní daň, že můžete sledovat obecně nějaký tyhle ty přístroje nebo ty programy. A já si myslím, že tady to směřuje jako obecně na jakýkoliv zdroj audiovizuálního obsahu, tím, že prostě máte elektriku doma. Jo? A tím pádem si i mobil můžete dobít a tablet můžete dobít a tak dále, tak dále, tak dále. Je to takový mechanický, taková obezlička, která se někdy používá pro to, aby se z lidí dostali peníze na provoz těchto institucí.
Co mě mrzí na panu Součkovi je jedna věc a tu v této souvislosti musím vyslovit, ale znovu si na ní už dopředu odpovídám. Patrně na ní nedošlo z důvodu oné opatrnické filozofie, nevím, bylo takové té diplomacie. Když jsem si četl projekty jednotlivých uchazečů, tak jak se dostávali do toho druhého kola, tak mě tam vlastně zaujalo, že kromě jednoho jediného adepta se ani jeden nezabýval tím, jestli ty finance, které jdou do České televize, odpovídají tomu, co Česká televize vrací společnosti těm lidem, kteří platí. Jestli jinými slovy je naplněna ta veřejná služba podle zákona 483 z roku 91, paragrafu 2, kde je naprosto přesně popsána a není třeba na tom vůbec nic měnit, co to je ta veřejná služba. Jestli to odpovídá, jestli to náhodou není víc, nebo míň, nebo špatně strukturované, nebo využívané na jiné nepodstatnější věci. Tím se zabýval jediný uchazeč a to byl pan Štern, který se už v tom posledním tedy kole nebo druhém kole už se nedostal do toho finále. Jako dost mě to u něj zaujalo, protože zrovna on, pokud vím, patří spíše k těm revolucionářům na Krkavčích horách. A je to takový tradiční bojovník za tu pravdu a lásku. Tak mě hodně zaujalo tohletou úvahou, ale nebyl první. Já si vzpomínám, že někdy tak v roce 2018 vystoupil někdejší novinář, dnes už zase novinář, tehdy poslanec za ANO Martin Komárek, a ten vystoupil zcela vážně, a já jsem mu za to velmi tleskal, s návrhem, že by se měl ten televizní poplatek naopak snížit, aby se vidělo, jestli se z toho poplatku platí opravdu jenom ta veřejná služba dle zákona, anebo taky soukromí, nebo vůbec obecně kšefty a podnikání managementu. Takhle nějak to vyjádřil Komárek tehdy, lze to do dneška dohledat. Já jsem to mimochodem, jsem si to oživil před několika dny. To připomněl Jindřich Reichl ze strany Pro, vydal tiskovou zprávu právě na téma televizních poplatků a připomíná tam i tenhle ten Komárkův dávný výrok, takže se z toho věřit velice čerstvě. To je velmi cenná myšlenka, ale zase na druhou stranu chápu, že takovou myšlenku Souček teď nevysloví, protože by ho za to setřásli z toho stromu okamžitě. Dneska jsou tak strašně silný, když se na to podívejte kolem vás, kde jaká nula si usmyslí a dostane vás jako dezoláta jenom tím, že o vás řekne, že jste dezolát, tak dostanete tu nálepku a už si veřejně neškrtnete. Tak to je. Už jsme v takové době, je ta doba velmi podivná a já chápu, že když někdo jde do toho ohniště bosejma nohama, což teď Souček jde, no tak musí volit nějaké opatrnické vyjednávací způsoby. Teď jde o to, aby mu to nezůstalo. To by bylo smutné. Přesně tak, aby nesklouzl do zajetých kolejí, aby ho ty tiskální, aby ho nenasměrovali přesně tam, kam by ho chtěli dostat. Ale zeptám se ještě na jednu věc. Myslíte si, za pana ředitela Dvořáka byla taková velká akce, začal s tím pan Jaromír Soukup a v té době se mi to moc a moc líbilo, protože tady nebyla vůbec Českou televizí, tam je vůbec hodně podivností. Proč jako veřejnoprávní Česká televize živená z daní, protože poplatky jsou jenom daní, nic jiného, proč nepodléhá, pane Žantovský, kontrole NKÚ, proč je z toho výjimuta ona, tedy Česká televize a Český rozhlas, to je podle mě nelogický, to je peněz veřejných peněz placený. No, to je právě ta obezlička, kterou vymysleli naši pánové a paní poslanci, když dávali dohromady ten zákon o České televize a Českém rozhlasu a když se rozděloval majetek Československé televize a Československého rozhlasu. Když si připomeneme tu minulost, tak tyhle ty dvě instituce byly státní za komunistů a potom při rozdělování nebo těsně před rozdělováním federace, kdy už bylo jasné, že vzniknou dvě nové země, tak se ty federální majetky začaly dělit. A začal se hledat teda nový modus pro ty dvě média u nás i na Slovensku
a teď převládal takový ten hurá aktivistický tón, hlavně, aby na to už nikdy nedosáhla žádná politická síla. Podívejte se, jak to bylo za komunistů, jak měli v ruce ty média, jak všechno dokázali tam prosadit a nikdo si tam neškrt nějaké opozice a tak dále. To byly tehdy velice, já si to pamatuju, zažil jsem to, byly to velice oblíbené teze, argumenty, proti kterým nikdo nikdy nevystoupil. Nakonec, jo, my jsme si nějak vypadli. Ano, ono to vypadlo, takže už se slyšíme takže, dobře, já jsem vás zavolal zpátky. Jo, já teď nevím, kam až jsem byl slyšet. Vypadlo to v době, kdy jste začal hovořit o tom, že si musí jako, aby zkrátka si je hned tak nenaštvala, aby proti němu, proti Součkovi nešli. No jasně. A znovu opakuju teda, nebo říkám to teď poprvé slyšitelně, tady se operuje spoustou špatně používaných analogií. Je třeba si uvědomit jednu věc, a to je to, jak vlastně vznikala Česká televize, Český rozhlas po rozpadu nebo v průběhu rozpadu federace. A bylo třeba najít nový modus. Vy jste se ptal na to NKU, čili tomu já se hned dostanu. Ten modus byl tedy nalezen jako veřejnoprávní, což je původně německý pojem. A ten německý pojem vznikl po druhé světové válce, když se hledal nějaký způsob existence těch médií po porážce nacismu. A aby nebylo možné, aby ta média byla prostě propagandistickým nástrojem nějaké jedné diktatury. A našel se tenhle ten veřejnoprávní model, který má ten půvab v uvozovkách, že je vyňatý ze státního rozpočtu. To znamená, nejsou to veřejné peníze primárně. Vy jste říkal zkrátkově, že je to daň, ten poplatek. Ona to daň je, protože je z zákona ten občan povinen to někam platit. Ano. Ale nejde to skrze rozpočet. A to je ten důvod, proč podle stávajícího zákona do České televize nesmí vstoupit nejvyšší kontrolní úřad. Ale chci tím ještě na to navázat, protože o téhle věci, to znamená o hospodaření České televize, se mluví od roku 2017. Já si pamatuju, že jsem byl v Senátu na konferenci, kterou pořádal tehdy pan senátor Veleba, a ten na té konferenci kromě mnoha jiných zajímavých lidí vystoupil také inženýr Radek Žádník, což byl bývalý ekonomický ředitel České televize, tuším, že za pana ředitele Janečka. Mám ten dojem, ale nedám za to ruku do ohně. Každopádně přednesl tam tehdy přednášku, která od té doby je recyklována a koluje mezi lidmi, kteří se o to zajímají. A to je vývoj hospodaření České televize, řekněme od posledních dnů mandátu Jiřího Janečka až po tehdejší tedy stav mandátu pana Dvořáka. Zajímavé na tom je, a to je, možná naši posluchači nevědí, ten rozdíl mezi Českým rozhlasem a Českou televizí, tedy jejich ekonomikami. Český rozhlas funguje jako normální firma, obchodní, řekněme. Má nějaké příjmy, nějaké výdaje, pak to porovná a má buď zisk nebo ztrátu. A když je to zisk, tak to zdaní. Chová se to jako normální hospodářský subjekt. Česká televize se chová jinak. Ona má jeden takový balík, který se jmenuje Fond televizních poplatků. Do toho jdou všechny televizní poplatky, jak jsou vybírány od poplatníků. A proti tomu je nějaký balík, který se jmenuje na náklady. A na konci roku oni porovnají ten balík nákladů s tím balíkem FTP a prostě ty náklady zasaturujou z toho balíku FTP. To znamená, že oni už od roku někde 2012 hospodaří s nulovým výsledkem, čili nezdaňují, nedávají zpátky do rozpočtu nic. A ještě je třeba říci, že tedy pan Janeček vytvořil v tom FTP rezervu nějakých, já nevím, 5 miliard. A když bychom se tam dneska podívali, tak bychom se možná divili, jak mnoho z toho ubylo a jak málo víme o tom, na co to tedy Dvořákův management použil. Na rozkvět České televize to asi nebylo. Takže nevíme. No a teď vtip číslo 3,
A vlastně odpověď na vaši otázku, ani NKÚ by to nezjistil, protože NKÚ dělá víceméně takový jen lehce podrobnější účetní audit. Tam by to chtělo forenzního auditora, který vám zjistí u každé faktury a u každé položky, jestli byla využitá a vynaložena účelně, za jakým účelem je ta či ona platba provedena. A tomu se říká forenzní audit a to by potřebovala Česká televize jak prse drbání, protože bez toho se nepohne žádný ředitel, aniž by si byť v interně takový audit udělal a měl představu o tom, jak jaké peníze kam jdou. Já předpokládám, a to je poslední věta po tuto chvíli, předpokládám, že pan Souček bude mít do té míry chytré poradce, aby mu tuhle tu věc poradili, protože on bude mít tím pádem v ruce spoustu argumentů vůči takovým těm jako vágním a neopodstatněným kritikům, kteří ho budou vinit tu z nějakého kremelství, nebo co já vím, kde jaké pitomosti, jenom aby zakryli to, že se tam hospodaří vlastně cinknutě a pod kartama, které jsou obrácený tedy vrškem dolů a my nevidíme pod ně. Jsou to takový velký skořápky, ta Česká televize, jo. Takže pokud bych byl já na Součkově místě, tak první, co udělám, tak udělám takový interní tým, nikomu nebudu moc vyprávět, co ten tým dělá, budu si jenom velmi pečlivě vést záznamy o každém kroku, který udělá, abych mohl potom podat zprávu poslanecké sněmovně, neboť to té je zatím tedy rada jaksi odpovědná, zatím ještě ne Senátu, a aby se tam skutečně došlo k zprůhlednění toho hospodaření. Protože pan Souček má pravdu v tom, že se mu jeví jako zbytečný, aby v České televizi vznikaly za poměrně velké peníze lifestyleové magazíny, nějaká zábavná talk show, nějaké vlastně zaměnitelné české detektivky, seriály, které vyrábí kdejaká jiná privátní televize, že prostě od toho Česká televize na světě není, že by měla dělat věci podle zákona. Což se jinými slovy neděje, on to tak neřek, ale v zásadě tomu tak lze rozumět. Takže zatím říkám jako fandím mu, ale byl bych rád, kdyby učinil ten krok, ten odvážný krok s tím průlomem do hospodaření, aby vůbec věděl, čemu velí. Protože on, a i to sám někde přiznal, do spousty věcí z toho brana neviděl. Nebyl na mnoho jednání přizváván na ten úzký management. Třeba na to jednání s tou novou o té koprodukci na některé programy mezi Českou televizí a placeným kanálem Vojo, tak k tomuhle tomu jednání on vůbec nebyl přizván. A on se o výsledku, to znamená o té smlouvě, která si myslím, že také spolu zlomila Dvořákově vás, tak se o tom dověděl až ex post. A to je taky něco neuvěřitelného, když se vemete, že jste šéf instituce s tolika tisíci zaměstnancema, máte 20 členy nejvyšší management a teď si na docela podstatná rozhodnutí některé lidi z toho managementu nepozvete. Prostě to před nima tajíte. Proč asi? Já tak na to nechci odpovědět pan Dvořák, že? Ono tam je nic takových podivností. Vy jste vysvětlil, proč nesmí NKÚ tam dělat kontroly, ale na druhou stranu tady máme zákon 106 o svobodném přístupu k informacím a na základě té 106 požádal a pan Soukup z televize požádal o zveřejnění smluv, které jsou hrazeny z těch poplatků těch koncionářů, tedy z veřejných prostředků. A po velikém boji, kdy se Dvořák v podstatě zdráhal vůbec, tak mu nakonec dali ty smlouvy takový, že z toho všechno bylo začerněné a nebylo to jako kdyby mu nedali nic. Pane Žantovský, takhle by se veřejnoprávní instituce placená z v podstatě z povinných peněz českých poplatníků chovat neměla. Myslíte si, že pan Souček by tady udělal potřebnou změnu, aby tam byla průhledná ta smluvní záležitosti? Já doufám, že to udělá, protože na Českou televizi je kladen v tomto směru extrémní nárok otevřenosti a transparence, právě protože je placená ze státních nebo z veřejných zdrojů a tudíž musí každou korunu přiznat stokrát.
To je zákon maximální přísnosti. A pokud to Souček neudělá, tak si myslím, že to bude velký zklamání pro mnoho lidí, který mu v tuto chvíli drží palce. Co se týče toho porušování 106, to o tom už byla hodně diskuse. Já si myslím, že to Dvořák prostě ve své přezíravosti a takové, řekl bych sebejistotě, že je nedotknutelný na tom místě, tak si myslím, že to přehnal a že prostě poslal, vyfakoval tu veřejnost způsobem, který je nevídaný. Stejně jako předtím fakoval tu Radu České televize. Ano. Naprosto nemravným způsobem nepřiznával ty smlouvy, nedával jim je. Ani Radě České televize, což je teda rada, můžeme si říkat, kdo v ní je, kdo v ní není, ale prostě z principu je to zástupce veřejnosti. Je to jako, když máte akciovku a pak tam máte nějakou dozorčí radu nebo představenstvo, tak to je na této úrovni. A on jako manažer, představte si manažera Wolfsburgu, VW, Volkswagenu, jak před vlastníky Volkswagenu reprezentovanými dozorčí radou zatajuje hospodářský detaily té firmy. No to by letěl jak raketa. A u nás prostě hold stačí, když namažete máslo kolem úst několika politikům a máte trafiku do penze, když to tak zjednoduším. No, ono tam vypadlo, už na povrch se vyneslo, že on měl milionové příjmy z podstatě z fiktivních smluv. Já si pamatuju Maně jenom, že tam dělala nějaká firma nějakou technickou službu pro Českou televizi, ale byla tam ještě jiná firma, která dělala technickou službu té technické služby. Rozumíte, to jsou zdvojené peníze a tam byly napojeny hodně právě na pana Dvořáka tyto firmy. To máte jednu věc, druhá věc, by šla najevo teď nedávno, a to jsou ty smlouvy, tuším, že za 60 milionů na nějaké průzkumy spokojenosti diváctva a podobně, které byly taky zatajované. Pan Souček, pokud si dobře uvědomuji, také někde se vyjádřil veřejně, že o existenci této smluvní dohody netušil, že prostě u toho jako člen nejvyššího managementu nebyl, a já mu to věřím. Prostě pan Dvořák se tam choval jako na svém vlastním majetku, akorát, že si na něj nevydělal ani korunu, zaplatili jsme mu to my všichni. A já si teď slibuju od té změny, že se změní především tohleto. Otázka je potom, a to zajímá samozřejmě politiky, zajímá to novináře, zajímá to zcela jistě vás i mě, jestli se změní trošku dikce, jsme zpátky u toho obsahového rámce České televize, dikce toho, co oni mají za povinnost. Já když se vrátím k tomu paragrafu 2 zákona z roku 91 o České televizi, tak tam se říká, že hlavním úkolem České televize je nestranně, nezaujatě, objektivně a nevím jak, všelijak podávat informace a souvislosti tak, aby byly nezávislí na, a teď já nevím, politické, etnické, rasové, jiné příslušnosti, aby to zkrátka bylo pluralisticky pro celou společnost a to je hlavní část, aby si každý občan mohl činit svoje úsudky a svoje závěry z těchto všestranných informací sám. A tím by se přispívalo i k právnímu vědomí českého občana. To jsou zlatá slova, která by se měla tesat a která dosud žádný televizní ředitel do té míry nesplnil, abychom všichni mohli bromat pod pousy spokojeností. Teď je to na panu Součkovi. Jako teď jde o to, jestli skutečně budeme mít informace. Já vám řeknu příklad. Tak jsme 2 roky v České televizi podání hlavního kabaretiera Jakuba Železného ve zprávách měli z těch, já nevím, 58 minut zpravodajského pořadu jsme měli 56 minut COVID. COVID sem, COVID tam, COVID tenhle odborník, COVID tam ten odborník, COVID v divadlech, COVID na sportovištích, COVID ve vládě. Jako kdyby zbytek světa neexistoval, to byla taková vymývárna mozků, drahých posluchačů a diváků, aby nemysleli na nic jiného, než na ten COVID a vytvářela se atmosféra strachu.
teď máme další takovou podobnou aktivitu, a to je Ukrajina. Když si pustíte ty zprávy, tak máte velkou část, už to není těch, pardon, to, co slyšíte, to není nálet, jo, a ani policie zatím, že by sem na mě letěli. Tohle je tady, já ležím na pavilonu vedle heliportu, takže několikrát za den tady přistane helikoptera s nějakými zraněnými lidmi, jo, takže se nalekejte, prosím. Já když jsem to slyšel poprvé, tak jsem říkal, ježišmarja, já to mám nějaký špatný sny, to bylo v noci. Je to takhle. No a ten bych to řekl, stávající stav, já se do toho nechci zaplétat moc, protože ta Ukrajina je problém úplně jiný a složitější a mezinárodní a nechci to teď převádět na téma Ukrajiny. Nicméně čistě z mediálního diskurzu je fakt, že je velká část toho zpravodajství se týká tohoto problému z různých ohledů. No, ta migrace sem, ta migrace tam, tohleto, tamhleto, podpora léky, pan minister zdravotnictví veze naše léky na Ukrajinu nebo posílá a tak dále. To všechno, toho jsou plné zprávy. A teď mi odpovězte na otázku, kdy jste naposledy slyšel v české televizi něco vážného a analytického třeba o Sýrii. V Sýrii je už několik, mnoho let občanská válka, která byla velice silně zneužívána kolem roku 2014, 2015, 2016. Ano, byla. Celou Evropou, nejenom k tomu, aby se tady rozpoutala ta migrační vlna, ale i k určité propagandě. A ta propaganda byla protibašárovská. A já teď nejsem orientalista nebo odborník na syrský problém, ale vím velmi dobře, jak tam dopadaly volby. Vím také dobře, kolik tam bylo různých protibašárovských geril a odkud byly placeny a že to jistě bylo spíše na západ než na východ od nás a že tam se řešily nějaké geopolitické věci, tak jako ve Vietnamu kdysi, jako v Severní Koreji a tak. A najednou jakoby ten problém vyvanul. My máme v Turecku 4 miliony nebo kolik Syřanů. Tam jsou celý to příhraniční pásmo. Je jeden obří neskutečný vystěhovalecký tábor, uprchlický tábor plný Syřanů, který tu a tam pronikají do Evropy, ale zdaleka ne v té míře, kdyby sem napochodovali všichni najednou. Jak to taky jednu chvíli vypadalo, že Erdogan se na něčem podobném byl mluví s Merkelovou, tak už tady dneska si nepovídáme a už tady hraje Al Jazeera, nebo já nevím, něco jiného. Ale fakt je ten, že ten problém jakoby zmizel. Řekněte mi, kdy jste naposledy slyšel analýzu o tom, jak je to na Středním východě, jak je to v Palestině, jak je to v Azerbajdžánu. Co se vlastně děje dneska v Iránu? Proč Saudská Arábie odmítá tíhnout k Americe? Proč jihoafrické státy chtějí do BRICSu? Proč Macron jel na zasedání BRICSu? Copak se to dovíte z české televize? A to já jim vyčítám. To zamlčování informací, které občan potřebuje pro svůj rozhled, tím, že se vlastně přetluče něčím, co je jakoby zdánlivě jasné, srozumitelné a jednoduché. Víte, ono to je přesně to, co jste popisoval, proč vznikla ta po válce, druhé válce, ta veřejnoprávní instituce, tak ono se to stalo, nebo zvrhlo přesně v opak. Protože to víme všichni, že velice brzy se začaly ty sdělovací prostředky zneužívat vždycky vládní mocí natolik, že se staly propagandistickými a namísto toho, aby sdělovali informace, padni komu padni. Přesně proto tady nemáme žádné informace o tom, co se děje, proč Macron byl opakovaně u Xi Jinpinga, jenom se, když už se něco řekne nebo napíše, že já televizi nesleduju, takže já to vidím na těch mainstreamových webech. Ale vůbec nic, jako by to nebylo. No, protože to je přesně směrované. A já se vás ptám, pane Žantovský, kde je ona myšlenka veřejnoprávnosti, aby nebyla ta média poplatná té vůdčí síle? Když ono se to, vyhrotilo do takové úrovně, že Goebbels se musí závistí v hrobě obracet. Tak tohleto srovnání je trošku ošidný.
to se na mě nezlobte. Goebbels měl za zády nacistickou sílu, moc, armádu, stranu, represivní aparát, koncentrační tábory a především v první fázi obrovskou podporu občanů. V té poslední fázi minimálně strach občanů. To jsou obrovský spojenci, kdežto tato uslintaná, umouněná propaganda, kterou provozuje Česká televize poslední leta, za sebou žádnou takovou sílu nemá. Protože naše politická elita nemá zdaleka tu sílu, aspoň dosud, možná jestli ji teď přisvojí, bude mít zákony na ochranu republiky, bude moct říkat, kdo všechno ohrožuje zájmy země, občanů, obyvatel, tím, že říká nějaké informace, to se chystá, to víme. To konec konců dostal teď do portfeje pan Pojar, jako vládní zmocněnec pro tyhle věci po Klímovi, takže možná něco bude, můžeme čekat nějaké kroky k horšímu. Nicméně zatím je to, jak říkám, uslintané, umouněné, usnažené, ale žádnou podporu občanů a možná ani ten strach to zatím nevyvolává, naštěstí. Uvidíme, jak dál. Jiná věc je, že ta televizní média, nejenom Česká televize, vlastně tyjí z minulosti. Uvědomme si, že televize navzdory tomu, kolik na ní kouká lidí, a je jedno, jestli to zpravodajský pořad Nově nebo České televize, Nová má dvakrát vyšší sledovanost než Česká televize. Oni mají velkou sledovanost. Teď je otázka, jestli ta sledovanost je uměrná tomu vlivu, kterým dopadá na to obyvatelstvo. A já na mě to ze všech možných důvodů činí dojem, že jako čím dál větší vliv mají různé jiné než tradiční mediální kanály. Jednak jsou to nepochybně sociální sítě, jednak jsou to ta šeptanda, která měla vždycky za komunistů velký vliv, že se něco neslo, tak dneska to má podobu různých kolovacích mailů a podobně. A pochopitelně, že mnoho z nich jsou nesmysly, mnoho z nich jsou nepravdy, někdy jsou tam věci, které jsou zjevně podvržené. Dostávám tu a tam nějaké maily, i od lidí, kteří si vážím, nebo kteří jsou soudní, ale je to zjevně nesmysl. Tak tomu člověku napíšu, prosím tě, nezlob se, ale ten pomník Bandery opravdu nestojí na Davidském náměstí, ale v Kyjevě, nebo v Poltavě, nebo kde. Jo, to byl jeden z těch mailů. Ano, já ho dostal taky. Víte, o čem mluvím. Jo, takový věci někdo produkuje s úmyslem diskreditovat vlastně tuhle tu nezávislou komunikační platformu. No a myslím si, že ta Česká televize už si jenom hraje na to, že má nějaký opravdu zásadní vliv. Ale mám k tomu jeden takový příklad historický, protože oni jim na to ty politici na mnoze skáčou. Někdy v roce asi tak 15, 16, nevím, jsem získal nějaký zajímavý materiály o hospodaření České televize, nějaké tehdy aktuální věci. A obešel jsem pár známých v parlamentu, který jsem měl, ať už v tehdy tedy koaličních stranách, sociální demokracie, ano a tak, lidovci, nebo v opozičních stranách. A teď jsem jim to dal těm známým a říkám, hele člověče, to je zajímavý, vy budete projednávat příští týden výroční zprávu České televize nebo Rady České televize. Jak víme ze zákona, když dvakrát neschválíte výroční zprávu, padá rada, tím pádem může padnout generál a dějou se věci. No a teď jako jsem měl takový nadšený ohlasy od těch politiků. Ježiš, to je senzace, jak jsi na to přišel? Já říkám, no to víte, mám své zdroje. Zdroje se neuvádějí. No a jenom tak si to nastudujte a když tak položte té radě v tom projednávání ve volebním výboru nebo potom na plénu ty otázky, aby se to aspoň zjistilo, když tady je takovýhle nadšení nebo podezření, tak ať se dojde k pravdě. A je klidně možný, že ta Česká televize se očistí a tak bleble, půjdeme dál. Jo, to použijem, to bude bezvadný, to bude maso. Hele, týden se sešel s týdnem a celá sněmovna, jak jeden muž, kromě těch, co tam nebyli,
snad jednohlasně odsouhlasila tu zprávu bez jakékoliv rozpravy, včetně těch lidí, co vykřikovali, že to teda vezmou jako platformu a bude toto maso. Pak jsem volal teda tiskovému zaměstnanci jedné té strany, o kterou šlo, já ji nebudu jmenovat, a říkám, čeče, ten váš představitel, nebudu ho jmenovat, mi tady jako líbal ruce za ten materiál, ale teď jako on je v opozici, tak jako by mohl snad jako s tím něco začít dělat a jako trošku rozhýbat tu rozpravu o té české televizi. A proč teda takhle zvadnul jak Lilie? No a dozvěděl jsem se vysvětlení. Víš, on, pan XY, má takovou dohodu s panem Moravcem, že ho vždycky jednou za 2 měsíce pozve do otázek. A tím končím. Jo, jako na tom celá tahle ta historka je ilustrací toho, jak ta česká televize zneužívá dojmu svého vlivu, ale ten vliv je mnohem menší, než si ona sama myslí a bohužel, než si myslí ti politici, kteří drží nad vodou. Tak, pane Žantovský, máme 20. hodinu. Já vás teďka si vypojím, zkuste si nastartovat po přestávce ten Skype, aby mohli posluchači dávat otázky, protože jakmile budeme na telefonu, tak se to nedá udělat. Jasně. Takže já tam pustím nějakou písničku, ale teď mi vypad ten, já vám musím toho, co se vám slíbil. No Karla Kryla no. Jsem myslím, že jako vždycky. No právě, já jsem na to úplně zapomněl, takže já to tam dávám, helejte hned, aby jsme nevybočili z tradice. Tak ještě tam dám znamení doby. Tak jo. Tak, pouštím Karavanu mraku. Děkuju. Pane Žantovský, za 8:45 se potom spojíme. Já vás zkusím zavolat po Skypeu, když tak to zase vezmeme přes telefon, ano? Ok, dobrý, děkuju. Budu se těšit, zatím naschle. Tak máme po přestávce. Akorát dohrál Karel Kryl. Takže já teďka zkusím zavolat pana Petra Žantovského, jestli se nám to podaří spojit. Halo, halo, slyšíme se? Já vás slyším, dobrý večer. Já vás slyším taky, tak se nám podařilo napojit svojení se Skypem, teda na poskypu, takže jsem velice rád. Takže vyvážení, přátelé, můžete na pana Žantovského psát SMSky nebo volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756. Ještě jednou, pane Žantovský, krásný dobrý večer. Vám také děkuji za pozvání. Tak a teďka se podíváme, protože se podívám, kolik těch přišlo SMSek, přišlo jich poměrně dost. Takže no, některé jsou tady na něco jiného, no jdeme na ně, když tak se potom budeme povídat dál. Dobrý večer, pane Žantovský, kde a jak by se dal zrušit poplatek za rozhlas? ČT sleduji minimálně, ale radio nemám doma ani v autě, které též nemám. Děkuji a přeji brzké uzdravení, Blanka T. z Brna. Je to stejné jako s Českou televizí, můžete se odhlásit od placení poplatků. Podle stávajícího zákona najdete to tam, já si ten paragraf přesně nepamatuju, jeho číslo. Je tam způsob, jakým oznámíte tomu příslušnému provozovateli Českému rozhlasu nebo České televizi, že tedy se odhlašujete od těch poplatků, protože zdůvodnění nemám, ten přístroj a tak dále. Nevlastním, neposlouchám, nesleduji. Oni by vás měli teoreticky potom vyškrtnout v nějakém časovém horizontu, nežádat po vás další poplatky. Riskujete vlastně jedinou věc. Nevím, zda se to už někdy stalo, ale teoreticky to možné je, že tam dojde nějaký kontrolor a bude opravdu kontrolovat, jestli máte nebo nemáte ten příslušný přístroj a jestli tedy můžete nebo nemůžete sledovat Českou televizi. Bavím se o zákoně tak, jak stojí dnes v zákoně o poplatcích. Jestli bude změněn tou formou, o které jsme mluvili na začátku, to znamená buď to plošně na ostatní komunikátory, mobily a tak dále, nebo bude změněn jaksi z gruntu na ten poplatek se přímo elektrické energie, pak teda bude změněn zákon a toto zřejmě už nebude možné vůbec uplatnit
protože v tu chvíli se bude jednat o daň z hlavy, aby tak řekl. Ale to předvídám něco, co zatím není na světě. Zatím to jde způsobem, který jsem řekl. A já mám od našich posluchačů, protože spousta našich posluchačů odhlásila Českou televizi, protože z nich byla v podstatě zhnusená a na ostatní se nedívali, takže oni to zrušili a skutečně mi napsali asi dva posluchači, že jim přišla kontrola z toho radiokomunikačního úřadu, nebo odkud to přišli, s tím, že je musí pustit domů a oni prohlídli, jestli má anténu, jestli má přístroj a když ne, takže to je v pořádku. Tak je to drobný zásah do soukromí občana, ale to nám už dneska snad nemusí dělat starosti těch zásahů do našich svobod, už je tolik. Přesně. Tohle už je skoro maličkost. Přesně tak, já si myslím, že ten člověk je tam rád pustil, aby řekl, já tu televizi nemám a ani anténu. Ovšem s tím rádem je to horší, protože dneska se každý, kdo má auto, tak už tam má zabudovaný rádio automaticky. Jo, to není jako dřív, že se tam rádia museli dokupovat. To je nejenom v televizi, v autě, to máte i v každém druhém mobilu, vlastně ve smartfonech, ve všech máte možný, máte aplikaci zabudovanou na příjem rozhlasového vysílání, čili vy si tam můžete velice snadno poslouchat, stáhnout cokoliv. Ano. Jenže tam ten zákon pokulhává zatím. Tam se nechávají prostě na jiné přijímače než rozhlasové. Ty jsou buď stacionární doma, anebo někde teda v pohybu v autě. To se dá zase snadno dokázat. Sdělíte kontrolorovi, že nemáte auto a tudíž nemáte ani rádio. To je velmi jednoduché. Jinak, pane Žantovský, trošičku odbočím, ale je to v té elektronické problematice. Já jsem se dneska dočetl o tom, že tato vláda chce v podstatě, já to řeknu česky, šmírovat lidi přes tu elektroniku ještě důkladněji a více, než se to zatím dělá. A nechala si vypracovat od společnosti STEM, ta to pozadala nějaké další jiné firmě. To mě vždycky fascinuje, ona se to zadá, stát to zadá jedné firmě a ta si na to veme nějakou jinou formu a platí se to v podstatě dvakrát, přitom ta první firma, která na tom nic nedělá, v tomhle případě STEM, si z toho nechá určité peníze, takže to je tak, a se to prodražuje. Nicméně zjistilo se, že lidi mají elektronické přístroje, včetně internetu, spíš mladší do 45 let. V období 45 až 55 let už to má jenom 57% lidí a jakmile jde ten věk víc a výš, tak ta elektronická inteligence nebo řekl bych zkušenost upadá. Ve věku 75+, tak tam už to je jenom 7% lidí využívá pravidelně elektronická média, tedy internet a tak podobně. Jak to v podstatě by to chtěli dělat? Mám teďka na mysli WHO, když chtějí udělat ty elektronické pasy, že kdo nebude očkovaný, tak se nedostane vůbec snad ani nakoupit. Proti tomu covidu, který víme, že neexistuje už. Jak to budou chtít dělat s těmi lidmi, kteří zkrátka nemají ty chytré telefony? Protože já jsem se taky dočetl, a to je moje otázka, co tomu říkáte, že některé firmy už začaly vyrábět klasické tlačítkové nové telefony s vidímatelnou baterií, bez těch různých aplikací, které jsou v těch chytrých telefonech, právě proto, aby nemohly být tak sledovány. Jak by to potom chtěli dělat, když by ti lidé přecházeli na tyhle ty nechytré telefony? To nevím, jak by to chtěli dělat, protože to jim to samozřejmě stíží situaci. Tyhle ty nechytré telefony si pořizují především seniori. Já jsem třeba své mamince, mé paní, já nerad používám slovo tchyně, zní tak jako německy, ale škodě. Prostě této dámě, která je už 87 let, tak jsem jí za posledních pět let protodělal asi tři telefony a vždycky byly tlačítkové a vždycky byly vnímatelnou baterií a neměly ty služby typu, co já vím, internet a napojení a cokoliv. A měly vždycky jenom vlastně to volání plus SMSky, což je všechno, co stará paní potřebuje. E, a
Na druhou stranu, takže tato část otázky nevím, jak by to dělali, protože to potom jako opravdu musíme zvážit to, že je všude spousta kamer, ty kamery můžou být pochopitelně obohaceny nějakou odposlouchávací zvukovou technikou a tak dále. Ale to jsme už trošku jakoby zašli někam jinam. Mimochodem viděl jsem tuhle nezapomenutelný film z roku 96, tuším, s Melem Gibsonem a Julie Robertsovou. A jmenuje se, u nás byl promítán jako spiknutí. A on se jmenuje Conspiration Theory, tedy konspirační teorie. A je to úžasný biják právě o tom, jak člověk může zblbnout z toho, jak ho obklopuje ten svět lží a nesmyslů a bludišť intelektuálních a lidských. Vřele doporučuji, je moc pěkný. Ale to jen odbočuju. Co se týče té čítačové gramotnosti, já bych naopak ty seniory zase nepodceňoval. Já díky tomu, že máme v rodině tady tuhle seniorku, tak díky tomu tam máme spousty jejich kamarádek, často i kolem 90. A mezi mými pravidelnými čtenáři jeden pán, který mu je 99 dokonce. Hezký. A musím říct, krásný věk samozřejmě, musím říct, že to jsou lidi velmi počítačově gramotní, kteří třeba, já vím, zcela jistě neprogramují, zcela jistě nehrají hry, zcela jistě nestahují nějaké obsahy, filmy, muziku, já nevím co, ale dokážou se velice bystře orientovat ve zpravodajských zdrojích, bych našich i zahraničních, umějí komunikovat mailem a tak dále, a tak dále. Čili ono se to v tomto směru velmi zlepšilo. Ano, proto ano. Různí hlídači naší správné myšlenkové čistoty orwellovské tolik nervózní, či často to čtete, jak se někde někdo z nich vyjádří z těch fact-checkerů, jak je tragický, že prostě i ti starší lidé, ty seniory v důchodového věku, že oni, ježišmarja, oni čím navíc ovládají počítač. To je ale velké neštěstí pro naši pravdu a lásku a liberální demokracii, protože tyto lidi vlastně nám tady šíří neblahé myšlenky a tak dále, a tak dále, a tak dále. No, na to se vypouštějí takové ty konspirační nesmysly, jako že bude penzistům odebírány občanky a řidičáky podobné nesmysly. To zatím není pravdou, ale někdo to vypouští se záměrem udělat z těch penzistů nesvéprávné pitomce. Je to boj, je to ageismus, je to boj proti starým lidem. Ano, ano. A je strašně nemravného, k čemu se tahle společnost uchyluje. A když už jsme teda u těch historických analogií, když si vezmete, jak začínal nacismus a jak začínal komunismus, tak to bylo přece zůstanou toho komunismu v 50. letech. Mladý je každý komunista, mládí vede v Brno. Vzpomeňte si na ta hesla a to vše a ty písně, který tehdy symbolizovali tu myšlenku té nové totality jako myšlenku mládeže, té pravdy mládí, přičemž ty starší byly prezentováni vždy jako brzdy. A jsme zase v tom, jsme přesně ve stejné situaci. Ano. A to teda musím říct, že mě v životě nenapadlo kolem roku 89, že se něčeho takového dočkám. Tak mě už vůbec ne, pane Žantovský. Tak jdeme na první telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana Žantovského. V první řadě chci popřát brzké uzdravení z těžké operace, protože každý zásah do lidského těla je těžká operace, takže přeji vám brzké zotavení. A já jsem chtěl právě navázat na tu starší generaci. Já jsem vychován tak, že mě vychovávala prababička, babička a všechny ty jejich pocity vnímám až do dneska. Jo? A jsem prostě už dneska Husákovo dítě, starší. A mě tohleto právě hrozně zasahuje do srdce, protože já mám ke starším lidem respekt. Respekt a je mi jedno, jestli to je pekař, politik nebo zedník. K
ke starším lidem mám respekt. Protože oni si toho zažili mnohem, mnohem víc, než já. A takhle na to prostě koukám celý život a vážím si prostě starších lidí. A to je všechno, dneska nebudu zdržovat a přeju vám hezkou klidnou noc a jdeme do toho. Hlavně se nebojme, jsme Češi. Jsme Češi a Čech se nikdy nezdá. Dobrou noc. Tak, dobrou noc. Pane Žantovský, komentoval byste pana Pepu ze severu? Panu Pepovi moc děkuju za krásné přání uzdravení, to člověka posílí, potěší. Tak doufám, že to s jeho palcem držení budu zvládat lépe a lépe. S tím, co říkal o tom ageismu, lze jedně souhlasit. Já jsem si to uvědomil zrovna, jak podle mě to dva dny napsal ten pán, ten 99. Jak je strašně smutný z toho, jak, co se děje vlastně kolem nás, že prostě naši nejvyšší představitelé lezou na sudetoněmeckých sjezdech do střev potomkům lidí, kteří kdysi usilovali o nebytí naší národa, o tom, jak jeden nejmenovaný vysoký představitel předhodil terezínská zvěrstva za vinu Čechům a podobně, jak se přepisují dějiny a podobně. A jak je z toho nešťastný, a teď mi tam líčil svůj životní příběh, vyhození ze školství protektorátního, klasické příběhy, nucený nasazení, útěchy, skrývání se, všechny tyto věci. Vlastně jinými slovy, veliké hrdinství, ačkoliv toho slova v životě nepoužil. Já jsem mu na to napsal vlastně podobně, jako teď mluvil pan Pepa. Já jsem také prošel velkou výchovou mé babičky, což byla žena, která za druhé světové války živila pět rodin lidí, jejíž otcové byli v koncentráku, podílela se na ukrývání židů a podobně. A v životě, když mi o tom vyprávěla, v životě velmi nerada o tom mluvila, musím říct tak jako s velikou skromností a ostychem. A nikdy by nepoužila slovo hrdinství, myslím, že by použila slovo povinnost. A to si myslím, že je něco, co dneska strašně těmto generacím chybí. Co, jako, teď jsem to někde zaznamenal jako pěknou glosu, jak ti náctníci nebo dvacátníci, třicátníci, ti naši vysocí funkcionáři nás dneska poučují o tom, co bylo a jak jací jsme byli, když oni ještě nebyli na světě. A je mi z toho smutno, protože národ, který zapomíná nebo ztrácí svoji historickou paměť a zapomíná na své předky, tak umírá. Ještě jedna malá glosa. Já jsem vždycky měl rád kvalitní sovětské evropské filmy. Podotýkám kvalitní, oni natočili spoustu nesmyslů. Jako každý samozřejmě. A vzpomínám si někdy z roku asi 86 film Larisy Šepičkové, to už je nežijící režisérka, ten se jmenoval Loučení. Celý se to jmenoval Praščáně s Maťorou podle jednoho románu ruského. Loučení s Maťorou. Maťora byla vesnice, kterou tehdejší moc odsoudila k zatopení a v tom údolí měla vzniknout přehrada. A na začátku toho filmu vchází okresní tajemník, nějaká symbolika moci a začne na místním hřbitově v té vesnici vylamovat ty kříže, tu jejich historickou paměť, jo, začíná zneuctívat ty mrtvé. A tam mu tam říkají, hele, to, jako můžeš Rusovi vezmeš všechno, vezmeš mu Boha, dáš mu Stalina, vezmeš mu cokoliv, peníze, ožebračíš ho, ale nevezmeš mu minulost, hroby, jeho rodiče, jeho mrtvé. A končí ten film tím, jak taková stoletá panička, babička uklízí ten dům, je poslední z té vesnice, všichni ostatní se vystěhovali úplně na dně té budoucí přehrady. Krásně si vyštafíruje tu chaloupku, nanosí si tam květiny, umyje podlahu. Stará paní opravdu jako stoletá a teď sedí na té předprsni mezi těma kytkama u té umytý chaloupky a čeká na tu vodu. Vám, že to teda ještě dneska mi jde mráz po zádech, když si na to vzpomenu. A to je taková obrovská úcta k té minulosti. To je něco, co my už dneska nemáme.
A bez toho ale nám nebude dobře. Víte, mě to hrozně vadí, protože ruská kultura je úžasná kultura. Já jsem v dětství viděl film Bílé noci a já jsem tomu filmu nerozuměl, protože jsme na tom byli povinně se školou, bylo to ruské, tak jsem to nesledoval, jsem tam dělal blbosti jako každý dítě. Pak jsem ten film viděl jako dospělý a můžu vám říct, že jsem na něj dlouho nemohl zapomenout právě z toho důvodu, protože tam byla lidskost. To nebyla ta americká sílečka, který jsem neměl nikdy rád. Američani točili skvělé filmy některé, bohužel teďka už je ta dva pryč. Ale tenhle ten film, Bílé noce, ten byl úžasný zkrátka. Jo, Rusové měli vždycky obrovský vztah k literatuře, k předlohám, které byly o té ruské duši. Ano, ten film Oblomov, Michalkovův podle Gončarova románu, stejný taky, jmeného. Taky. To je jakoby vlastně o ničem. A přitom je tam vlastně kvintesence celého toho ruství. Těch pochyb věstném, těch jistot, které nacházím kolem sebe v sobě, v té kultuře a tak dále, tak dále. To se těžko a nemá smysl to definovat a mluvit o tom, interpretovat. To je třeba vidět. A jako ono to souvisí taky s tím, jak je ta doba dneska zrychlená a netrpělivá, je, že tyhle ty filmy všechny měly 2,5-3 hodiny. A i víc, třeba Sibiriáda, kterou natočil Andrej Michalkov-Končalovský a jeho bratr Nikita v tom hrál hlavní roli. To byl film, který byl v originále snad 6-hodinový. Já vím, že ho dávali ve filmovém klubu na 2 nebo na 3 pokračování s pauzama. Naprosto dokonalá apoteóza toho, co znamená pro Rusko Sibir, co znamená Rusko pro Sibir. A to celý zabalený do takové metafyziky historie a současnosti, to by dneska nikdo neukoukal. Já si svoji dospělou, velmi vzdělanou a inteligentní a jako racionální dobrou dceru neumím, který je 28, představit, že kouká na film, který má 6 hodin. Já, ano, těžko. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady Bohdan ze Slezska. Zdravím. Pana Kapala a skvělého pana Žantovského. A chtěl bych se ho zeptat a popřát mu hlavně zdraví, protože já před rokem jsem měl po práci páteře, jsem právě rok, jsem se učil znova chodit a chtěl jsem popřát hodně zdraví, pevné a perfektní jako znalosti a chtěl jsem se ho zeptat jenom, jak vidí toho pana Moravce, protože mám příbuzně v Praze, jak jsem se teďka vracel ze srazu a říkali, že Moravis je tak arrogantní na úrovni Bartoška a toho hajstlíka Vyborného teďka, co v Lidovcích. Tak jestli má s ním jako osobní zkušenost, jestli by mohl ten a snad jestli jaká naděje, že by ho konečně zrušili z České televize. Dobře, no a dobře. Jinak perfektní díky za pořád, perfektní, budu poslouchat, ale a jste skvělý a hlavně to zdraví panu Žantovskému přeju. A co mu daří? A vám taky, pane Kapale. Nashledanou. Děkujem. Nashledanou. Tak pane Žantovský. Poděkuju za to přání. Pan kolega to perfektně vystihl. Že se učil chodit, to je přesně ta fáze, ve které teď jsem. Že se učím chodit. Když jsem to dělal poprvé, když mi bylo těch několik měsíců, tak mi to nepřišlo tak těžký. A pak jsem si říkal, čím to bylo, no, protože jsem padal prostě z menší vejšky. Ano. Ne, tak bez legrace. Děkuju moc za to přání, potěšilo. Co se týče pana Moravce, víte, to je dlouho na dlouhý vyprávění, to bychom mohli udělat celý prostředek jenom o něm. Já si pamatuju pana Moravce z různých situací. Pamatuju si, když nás poprvé seznámili, to bylo, myslím, že v roce 2004, bylo to na 10. výročí založení televize Barrandov. A tam nás někdo seznamoval a on se mi štítil podat ruku. Jo. Už tehdy. Já jsem ho jako tak věděl jsem o něm samozřejmě, kdo je, co je, jaký je. Tak byl to talentovaný, nadaný redaktor rozhlasový z nějakého malého soukromého rádia. Tuším, že z východních Čech, u severních, to je jedno, který se dostal do Prahy nejprve. Tuším, že na větší pražské rádio a potom do té televize, tak jsem věděl, že je to člověk nadanej a pracovitý, a protože nemá standardní rodinu, tak
má hodně času na to pracovat na sobě po všech stránkách a prostě je to plný člověk, to tomu je třeba říci. Na druhou stranu zažil jsem ho teda ještě v situaci v roce 2008, kdy byl sjezd ODS a tam se rozhodoval o tom, jestli ODS bude vést Topolánek anebo tedy nadále Topolánek od roku 2002 byl předsedou, anebo jeho vyzývatel tehdy Pavel Bém. A mě pozvali do televize na dvoudenní, ten kongres byl dvoudenní a tehdy udělali takový dvoudenní na 24 jako diskusní celodenní pořád, kde se střídali diskutéři, se mnou tam byl politolog Petr Just, byl tam Dan Kroupa, byl tam nějací další lidé, nevím. A jeden den moderovala Daniela Drtinová, druhý den moderoval pan Moravec. Musím říct, že oba dva tu práci, a bavím se o roce 2008, tedy je to dosti dávno, odvedli, musím říct, s velkou profesionalitou a dost se snažili v té době nedat najevo, kde bije jejich srdce. Kdyby už to v České televizi bylo celkem běžné, tak se fakt snažili. To je třeba říct, taky je třeba říct v té souvislosti, to není bez důležitosti, že šéfem zpravodajství tehdy byl jistý Zdeněk Šámal. A Zdeněk Šámal byl člověk, který, když tam dělal toho šéfa zpravodajství poprvé, tedy v tomto období, tak byl plný nápadu, plný energie, plný otevřenosti, zahajoval tam nový formáty, nechával tam moderovat nový lidi, vzpomenu, já nevím, Karla Hvíždělu, Alexandra Mitrofanova, Martina Komárka, taky chvilku mě, několik let, takový jeden noční formát. A šlo mu o to, aby se na tu televizi, tak jak jsme vlastně na začátku toho povídání, jak říkal pan Souček, aby se na té televizi objevily i jiný typy pohledů na svět a jiný typy otázek a odpovědí. Dneska, když byste se bavili s panem Šámalem, tak před váma uteče do kanceláře, zamkne se a tam si hraje s nějakýma archeologickýma záležitostmi, protože se mezi tím přeorientoval tímto směrem a jako v podstatě absolutně rezignoval na to, že Česká země měla v tom zpravodajství a publicistice něco řádného dělat a znamenat. A podle toho vypadají ty ostatní věci, protože ta OTNka, takzvaná slavná zpravodajská budova, kde se konaly ty záchody suchý, tak ta revoluce tehdejší, tak jako si dělá absolutně co chce, to je naprosto svébytný útvar, kde si každý vedoucí redaktor pase svoje zájmy, svoje kamarádčovty a teda a teda a teda. U toho Moravce je to strašně patrné, jak mu narostly křídla. Já si vzpomínám, že mu tehdy Šámal, to teď nevím, bych nerád kecal přesně ten rok, ale nějak v tomhle období mu zrušil otázky Václava Moravce, respektive nedělní diskusní pořad. On se možná jmenoval jinak, já už si to nepamatuju, ale prostě on to nějakou dobu moderoval a pak dostal Šámala paráka. Asi za 3 měsíce, já jsem tehdy Šámalovi gratuloval k té odvaze, že Moravec kolem sebe umí udělat velký jakoby PR-ko a tak jako udělat se nezbytným. A on to prostě zvládl, údajně tam byl, a nechci to tvrdit, nemám to písemně, nějaké dosti nehorázné finanční požadavky a tak. Načiš asi za půl roku tam pan Moravec nakráčel zpět, požadavkům bylo vyhověno, dostal další jednoho či dva dramaturgy, nevím, produkční, nějaký prostě tým, který pro něj pracoval a od té doby máme pana Moravce každou neděli v neděli v České televizi na obrazovce a je to hodně znát, jak on z toho pořadu, který původně byl diskusní a měli tam proti sobě sedět zastánci různých názorů, tak to byla povaha toho formátu z doby, kdy to začínal dělat Ota Černej se Zuzanou Bubílkovou, potom pan Dietrich z rozhlasu, Roman Prorok, a nevím, těch moderátorů se tam vystřídalo spousta a ten Moravec je jakoby nejtrvanlivější dlouhá léta a on z toho duelu dvou lidí s různým názorem a argumenty udělal one man show. Takže dneska, když se na to díváte, tak většinu toho času vnímáte, co si myslí pan Moravec, jak se na to dívá, jak se usmívá, jak rozkládá rukama. Ale když by vás někdo pak vyzkoušel po skončení toho pořadu, jestli jste tam slyšel nějakou vážnou
větu od někoho z těch účastníků, tak budete mít dost problémy to dát dohromady. A to si myslím, že je velmi zásadní vada. Tak já můžu říct, že na Václava Moravce jsem se vydržel koukat ze začátku jenom chvíli a byl mi nesympatický, takže jsem se na něj nekoukal a nekoukám se na něj do dneska, takže nevím, já se vůbec nekoukám moc na televizi a na českou televizi už vůbec ne. S jedinou výjimkou, když na Dvojce večer dávali opakování skvělého britského seriálu Hercule Poirot podle Agáty Christie, protože to je jeden z nejlepších seriálů nebo filmů, které se u nás vůbec vysílaly v poslední době, tak jinak se na to nedívám. Ale jdeme dál. Někdy se ptám, co by tomu Karlové Kryl a Gott říkali. Asi jim z té hrůzy vyschly slzy, proto neprší. Moc mám zdravím a panu Žantovskému přeji brzké uzdravení, píše paní Milena. Tak paní Mileno, jenom dneska tady na Kladensku asi panu Krylovi a panu Gotovi někdo z hůry přidal plnou konev těch slzí, protože tady po dlouhé době pořádně zapršelo. Minulou sobotu tady zapršelo po 1,5 měsíci a dneska nám to krásně zase zalilo zahradu a naplnilo na barlina na zalévání. Takže dneska tady u nás zapršelo. Pane Žantovský, tak co vy říkáte na to, že by zaplakali pan Karel Kryl a Karel Gott? Tak předně samozřejmě děkuji paní Mileně za to pozdravení, které opětuji a jsem za něj vděčný. Já jsem sledoval oba Karly více či méně nesouvisle nebo nesoustavně Karla Gotta, protože to nebyl můj šálek hudebního čaje, velmi podrobně a velmi soustavně Karla Kryla, protože naopak to je přesně umělec mého srdce a člověk, kterýho jsem si velmi vážil, také jsem měl tu šanci ho krátce i lidsky poznat v závěru jeho života. Karel byl velice rozhořčen a tak hořce se díval na to, jak se nám vyvíjel svět nebo ta republika po roce 89. On přijel plný nadšení a touhy pomoci té nové věci a způsob, jakým se k němu chovali různí Havlové a podobní a jeho podržtaškové, byl tak urážející, že mu vzal hodně iluzí a nechci být samotně ošklivý, ale mohl přispět také k tomu, že odešel zbytečně brzo, protože odešel jako skutečně ve zklamání. A to provázelo různé zákazy tehdy. Jeho písničky se nesměly hrát, protože si dovolil některých kritizovat Havla, v některých kritizovat tu jeho kamarilu. A vůbec stav té demokracie slavná, písně demokracie rozkvětá, že jako byl v podstatě už zase byl nežádoucí a už zase byl v opozici. Tolik Karel Kryl. Myslím, že dneska by ronil krokodýlí slzy. A co se týče Karla Gotta. Karel Gott byl člověk, kterýho já si velmi zpětně vážím. A to už dlouho od roku, tak já nevím, 85-6, kdy jsem s ním byl pozván do jednoho pořadu vysokoškolského, kdy on byl za tu hvězdu. Pak tam byl novinář, který ho zpovídal na veřejném tedy takovém sezení se studenty. A já jsem byl za toho hudebního kritika, který měl k tomu přidávat nějaké jakoby rozumy tohoto typu. A mě na tom Gottovi, jakkoliv mě hudba nezajímala, tak mě na něm strašně imponovalo několik věcí. Byl velice skromný, velice pracovitý, velice přívětivý a vlídný na lidi, se kterými komunikoval. To byla opravdu radost. Tam to nebylo žádné servilní koukání, prostě to neměl zapotřebí. To byl velikán ve svém žánru a přesto ta skromnost, nebo možná právě proto ta skromnost z něj dělá velikána. A co se týče jeho názoru, on se nikdy moc politicky neprojevoval. Vzpomeňte si ale na jeho rozhovor někde z roku 91, 92, nevím, z magazínu Mladé fronty, kde měl ten slavný rozhovor o iluminátech.
vlastně jakoby předběh tu dobu úvah o různém New World Order a takovém celosvětovém vládnutí a teda a teda a teda. Jako on to viděl možná, protože neměl žádné třeba, já nevím, akademické vzdělání, byl sečtělý jenom takovým kusím vybraným způsobem, ale měl docela racionální pohled na svět a takový, řekl bych, takovou lidskou obavu z toho, abychom nebyli zatahováni do her, které nejsou naše. A to si myslím, že by, kdyby se dneska probudil, podíval se kolem sebe, tak by rovněž splakal hrdce, protože přesně teď jsme zataženi do her, které opravdu nejsou. Je to pravda, já jsem s Karlem Gottem dělal celkem 3 rozhovory do novin a můžu vám říct, že jsem je dělal velmi rád, protože jak jste přesně popsal, velmi skromný, velmi příjemný, velmi střícný, takže ten 3. rozhovor jsem dělal 2x, takže celkem 4x jsem s ním hovořil, protože u toho 3. rozhovoru jsme se zapovídali, bylo to takhle v jedné předzahrádce na restauraci, kdy jsme se domluvili. My jsme se tam povídali, já jsem měl sice zapnutý diktafon, ale vůbec jsem to téma neprobral, protože to bylo tak zajímavý, příjemný povídání, že jsem po hodině a půl vypadnul, aniž bych ten rozhovor měl nahraný, ty otázky, které jsem měl připraveny. Takže musím potvrdit, Karel Gott byl velice příjemný člověk. Měl jsem ho rád a i jeho muzika se mi líbila, stejně jako Krylova. Tak tady jenom přidalšíva. Dobrý večer, vážení pánové, panu Žantovskému přeji dobré zdraví a hodně životní pohody a spokojenosti, s pozdravem Michal 62. Takže Michal 62 je ročník nebo věk? To je, nevím, já si myslím, že to je věk. Já jsem ročník 62, člověk 61, takže tak či onak jsme vrstevníci, děkuji Michalovi 62 a nepřeju mu, aby musel řešit podobnou věc, jakou jsem řešil já letos na jaře nebo řeším do teďka. A hlavně mu děkuju, že poslouchá tento pořad a je s námi na jedné vlně. Je pan Michal 62, je náš pravidelný posluchač, přispívatel a velký příznivec. Tak máme tady další SMS-kový dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Žantovský, měl bych jeden poměrně závažný dotaz. Myslíte si, že by se někdy mohlo stát, aby česká veřejnoprávní televize, placená z našich poplatků, které dělají asi 6,5 miliardy korun, aby neprznila aspoň české filmy a jiné filmy těmi dlouhými reklamami, jako to dělají komerční televize? Děkuji za odpověď, Milan. Je otázka, tahle otázka, děkuji za ní, má dvě polohy nebo dvě roviny. Jedna rovina je, komerční televize przní jakékoliv filmy blbé i dobré reklamami vkládanými, což česká televize nečiní, nebýt to zákon neumožňuje. Takže se bavíme o reklamách mezi pořady, ano, ano. Které mě je také otravné. Já když už teda něco sleduju v české televizi, tak jsou to zpravidla taky starší filmy nebo něco takového. Ale už jsem si zvykl si to spíš sklídnout na nějakých platformách nebo někde, kde nebudu závislý právě na tom, kolik mi do toho nacpe zase někdo nějaký chytrolní reklamy. A myslím si osobně, teda obecně, že česká televize by vůbec žádnou reklamu vysílat neměla. A to, že má na některých svých kanálech povolený jako zdroj přímo reklamy, s reklamy, tak to považuji za zrůdnost legislativní a že by se koncesionáři měli velmi, velmi silně ozývat, protože oni platí něco, na co si ještě ta instituce přivydělává prodejem reklamního času, čili ten televizní divák to platí vlastně dvakrát. Ano. On ten čas, který stráví reklamou, tak je pro něj mrtvý. Úplně. Možná, že to někdo má rád, jo, ale v tu chvíli nechci přepne na jakoukoliv komerční televizi kdykoliv a najde tam stále stejný reklamní obsah, ale tedy na české televizi to nemá co pohledávat. A navíc, co jsem zjistil, já se teda říkám, na českou televizi dívám jenom na výjimečně a na dvojku, když tam dávají nějaký pěkný film občas,
A mám čas, protože každý den vysílám, takže většinou v sobotu, anebo v pátek. Ale, pane Žantovský, já vždycky musím stišovat zvuk, když se tam vlítnou reklamy na jakékoliv televizi. Protože ty reklamy jsou přeřvaný a snad aby nás totálně oblbly. Takže zatímco ten film je normální, tak ta reklama i mezi tím filmem na České televizi nebo přímo ve filmu na těch komerčních televizích je vždycky o řády vyšší a hlasitější. Proč to dělají? To má ten jednoduchý komerční důvod. Když si to srovnáte s rozhlasovým vysíláním a jedete třeba autem, které já taky nemám, takže nemám ani v něm to rádio. Nicméně poplatek poctivě platím, protože se zabývám těmi obsahy a bylo by divný, kdybych tvrdil, že neposlouchám rádio a potom o něm někde něco psal a říkal, tak to nejde. Nicméně to je standardní technologický princip. Když jedete autem a teď vám tam hraje písničku někdo, třeba God, to je jedno, a najednou tam zářve někdo: nejlepší dámské vložky na světě, musíte všichni nosit dámské vložky značky XYZ. Jo, a jako najednou havarujete skoro, protože ano, to na vás jako zděla. To je samozřejmě ten princip, jako překřičet všechny ostatní věmy, vnutit se. A to bohužel, jako je i v té televizi, je to takový technologický, psychologický princip, který taky považuji za velice zrůdný. Mně se moc líbil Vaculíkův citát Ludvíka Vaculíka, který už je 10 hodin, není ještě. Ne. Abych to neměl říct. No, ale je to citát z uměleckého autora. Ten říkal, reklama je uměním hovna. To je ta nejpřesnější definice. Ano, je to pravda. Je to pravda. A mě by jenom zajímalo, nakolik ty reklamy ty spotřebitele ovlivní, protože abych se vám přiznal, tak já bych řekl, že skoro a priori to, co se tam inzeruje, ale ono to je i v časopisech, ono to je i v novinách, ono to je všude na těch internetech, tak já mám averzi vůči těm výrobkům a nekupuju to. To je samozřejmě směřovaný na trošku specifickou, být početně asi velkou skupinu lidí, kteří žijou v takovém tom spotřebním světě spotřebních předmětů, který potřebují mít nový typ mobilu každý dva roky nebo každý rok. Potřebují mít to či ono, aby si tím dokazovali svůj společenský status. Ano, ano. Potřebují mít tu voňavku a tuhle ten gel na vlasy a jiný takovýhle záležitosti. A mezi tím teda občas i ty dámské vožky nebo skřídelky, já se pamatuju z 90. let, že byla reklama. Ano. Bylo to tam lítala skutečně jako nakreslená vožka. Bylo to strašně imbecilní, ale pro mě to není. Nejen ty božky, ale ani ty ostatní produkty, protože já žiju už i díky svýmu věku a myslím, že hlavně svý nátuře mimo ten svět spotřebních potřeb. Já se nepamatuju, kdy jsem kromě nejnutnějšího odění koupil naposledy nějaký spotřební předmět. Prostě nepotřebuju ke svýmu životu. Jo, já potřebuji knihy, muziku, informace, ale nepotřebuji mít každý rok nový mobil. Jo, já ne. Taky ne, já taky vůbec to ne, to ne. Ne, to já vůbec... Lidi jsou, a když si vezmete mladou generaci, tak ty jsou pod vlivem těch influencerů a youtuberů a těchto lidí, který vydělávají často docela hodně peněz. Já ještě to občas takhle na to narazím, že nějaká influencerka, který je 18, 17, vydělá za minulý měsíc 500 000 za to, že má smlouvu někde s nějakým voňavkářským firmou nějakou, že doporučuje těm svým vrstevníkům, který ovlivňuje, tedy influence, na který vliv a který důvěřují, tak jim doporučuje jeden konkrétní typ voňavky nebo něčeho, tak za to vydělává obrovský peníze. Tyhle děti už se nedívají na televizní reklamu, ale působí na ně skrze ten internet, na tom YouTube a na ostatních platformách. Je to velice nebezpečné, protože z nás dělá opravdu otroky předmětů. Ano, přesně tak, přesně tak. Já tohleto nákupní horečku
Já to vidím jednu věc. Já potřebuju mít tolik peněz, abych neměl hlad, abych nechodil v hadrech, ale abych shromažďoval nějaké věci nebo hamtal peníze, to jde mimo mě. Jo, já jsem poměrně skromný člověk a takže takové ty dnešní trendy, tak to jde mimo mě a rozčilují mě to. No. Tak ještě navíc musíte počítat už, aspoň já teda musím počítat se značnou položkou měsíčně na léky. To já taky. A že to je teda maso, jo? Ano, to je, ano, to já taky. Není to skoku. Ano, to já, ty já beru několik léků denně pravidelně a budu sem odsouzený je brát až do konce života. Jak mi řekl lékař, musím zaťukat na dřevo, teďka ťukám na hlavu. Tak zatím ty léky fungují, takže žiju. I když už mám věk, kdy se odchází, tak mi se ještě odcházet nechce, tak radši ty léky beru. Ale je to teda maso, jak to jen rok od roku dražší a dražší. To je tak pravda. Léky často nejsou. A to už jsme u jiného tématu. Ano, a zase to už jsme u jiného tématu. Pane Žantovský, máme 21. hodinu. Já vám moc krát děkuju, že jste si i z té nemocnice udělal na nás čas. Bylo to velmi příjemné popovídání. I za sebe, i za celé Svobodné rádio vám přeju hodně brzké uzdravení, úspěšnou rehabilitaci, no a konečně, abyste neměl ty problémy, potíže. No a zase za nějaký čas, až se bude něco dít kolem té mediální sféry, tak by si dovolil zase se ozvat a popovídat si takto. Hejte, pane Kapole, vždycky rád, moc rád s váma, s vaším Kubojkem, s vašimi posluchači. Pobydu, tak jako dneska, děkuju za pozornost, za pozvání a přeji všem krásnou dobrou noc. Dobrou noc. No a pane Žantovský, na závěr si dáme právě to, o čem jste hovořil, toho Kryla a jeho demokracii. Skvělá písnička. Tak. Dobrou noc.